Letošní tříkrálová sbírka byla na Vsetínsku rekordní. Ve Valašském Meziříčí vznikne nové ekocentrum. Černí vlci hostili v prvním kole nadstavby Orlovou. Hezký den také. Dnes jsme pro vás připravili zpravodajství z Valašska. Pojďte se s námi podívat, co je nového. Po celý právě uplynulý víkend zpívali tří královí koledníci u domu a bytů obyvatel Vsetína a získávali tak peníze pro potřebné. Přestože se letos kvůli zhoršené ekonomické situaci nečekalo, že by sbírka mohla překonat roky minulé, opak byl pravdou. Ukázalo se totiž, že lidé slyší na pomoc bližním v této době možná ještě více než kdy jindy. Právě takto vyrazili přibližně 200 tříkrálových koledníků minulý pátek do ulic Vsetína, aby svým zpěvem popřáli lidem štěstí a zdraví a získali tak i finance na pomoc potřebným. Konečné výsledky sbírky překvapily všechny. V tuto chvíli teda už víme, že byla tříkrálová sbírka letošního roku výjimečná. Velice nás to překvapilo, potěšilo nás, protože bylo vybráno asi o 60 tisíc více než loňského roku. Celková suma, která se letos takto vybrala, je úctyhodných 769 160 korun. Tím ovšem výjimečnost letošní tříkrálové sbírky nekončí. Rekordní byla totiž i na samotném území města Vsetína. Víme, že jsme díky spoluobčanům vybrali 229 082 korun. Bylo to dokonce o 80 tisíc víc než loňského roku. Na tento týden bylo také naplánováno předání daru v podobě elektrického vozíku organizace Naděje za 81 tisíc korun, které spolufinancovala Charita Vsetín 70 tisíci z minuloroční tříkrálové sbírky. Jsme nezisková organizace, máme velký problém získávat zdroje na kompenzační pomůcky, které jsou velmi drahé. Každá taková pomoc samozřejmě je pro nás velmi důležitá a samozřejmě bez darců a samozřejmě i tříkrálové sbírky bychom si nemohli dovolit. Výtěžek letošní sbírky pomůže financovat zakoupení polohovacích lůžek pro Centrum Naděje. Dále by se měl pořizovat invalidní vozík pro osobu s postižením a také speciální software na ovládání počítače pro mladou ochrnutou ženu, která může komunikovat pouze pohybem očí. V Rožnově pod Radhoštěm začaly zasedat grantové komise. Žádostí o finanční podporu z městského rozpočtu se letos sešlo rovných 80. Na jejich plné uspokojení by město potřebovalo 5,7 milionů korun. Částka určená na podporu sportu, kultury, sociálních projektů a životního prostředí je však o poznání nižší. 3 ze 4 grantových komisí města Rožnov pod Radhoštěm už mají za sebou první kolo posuzování žádostí o finanční podporu. Pravda je, že letos v rozpočtu máme uvolněno nejvíce peněz, co jsme kdy měli. Je to přes 3,5 milionu korun. Je pravda taky, že žádosti přesahují tuto částku, ale já předpokládám, že většina z nich bude uspokojena. Největší část peněz je stejně jako dříve určena podpoře sportu, kde se také sešlo nejvíc žádostí. Nejvíc peněz samozřejmě jde do těch sportů, které jsou velké, které mají velké členské základny, což je házená, protože tam mají zhruba 240 členů v řadách mládeže. O něco míň je v hokeji a potom ve fotbalu. Velice silným klubem je také florbalový klub. Na podporu sociální oblasti počítá město s rozdělením 1,5 milionu korun. 650 tisíc je určeno na kulturu. Jedinou oblastí, ve které žádosti nepřevyšují alokovanou částku, je životní prostředí. Komise životního prostředí po rezignaci pana Vychodila nemá předsedu, takže musíme určit nového předsedu na zasedání rady 21. ledna, takže tato komise začne pracovat později. To, zda jejich projekty uspěly a budou podpořeny z rozpočtu města, se žadatelé dozví po zasedání zastupitelstva, které je naplánováno na 5. března. A nyní tu máme dobrou zprávu pro milovníky přírody. Meziříčtí ochránci budují v bývalém areálu kasáren nové ekocentrum. Zájemcům nabídne vzdělávací aktivity v oblasti environmentální výchovy, kurzy tradičních řemesel i praktická pozorování. Činnost Valašského ekocentra by měla být zahájena v listopadu letošního roku. Tento domek strážce areálu bývalých kasáren je již pěknou řádku let prázdný. V loňském roce jej získali meziříčtí ochránci přírody za symbolickou 1 korunu od města. V rámci Fondu švýcarsko-české spolupráce vznikl projekt na celkovou rekonstrukci objektu a jeho následné využití.
Konstrukce bude spočívat na kompletní přestavbě tohoto objektu a ve výsledku zde vzniknou kancelářské prostory pro pracovníky Českého svazu ochránců přírody a seminární místnost. Doposud sídlí ochránci přírody ve zcela nevyhovujících prostorách budovy dětské knihovny. Na všechny aktivity si musí pronajímat místnosti od jiných organizací. Od listopadu bude vše jinak. O využití budovy mají jasno už teď. Bude tu dole informační centrum a celé podkroví vlastně bude sloužit veřejnosti. To znamená, budou zde moc probíhat přednášky, různé semináře, budou zde probíhat třeba dílny řemesel, budou zde probíhat práce s dětmi v oddílu Falco a další aktivity. Rekonstrukce takzvaného Gardiánova domu ale není jediným projektem, do kterého se chtějí ochránci pustit. Zpracovali další projektové žádosti na využití sousední budovy a přilehlé zahrady. Bude se jednat o vytvoření výukového areálu Valašského ekocentra a v podstatě tento projekt by měl zahrnovat rekonstrukci stodoly a revitalizaci toho ovocného sadu a vytvoření přírodní zahrady. Vybudování Valašského ekocentra podpořil blokový grant programu Švýcarsko-české spolupráce ve výši téměř 4 miliony 154 tisíce korun. Další finanční podporu poskytli spolupracující nadace. Už za týden by měly skončit stavební práce na úpravách prostor v hlavní budově Vsetínské Masarykovy veřejné knihovny na Dolním náměstí. Ty jsou určeny pro přestěhování dětského oddělení strávníků. Do nově upravených prostor v hlavní budově by mohli malí čtenáři začít chodit už během příštího měsíce. Čilý stavební ruch probíhá už několik týdnů v hlavní budově Vsetínské Masarykovy knihovny na Dolním náměstí. Právě sem se totiž má už brzy přestěhovat dětské oddělení knihovny strávníků. Stavební práce by zde mohly skončit už 17. ledna, což je o něco dříve, než bylo plánováno. Povedlo se to organizací práce a tím, že jsme měli potvrzené zásadní dodávky, to znamená podlahovina, se dopravila do České republiky, už je tady na skladě, takže o víkendu budeme pokládat tu povlakovou krytinu. Montovat se budou také protipožární uzávěry. Konečná podoba dětské knihovny po nastěhování by měla vypadat takto. Bude tu výpůjční pult, klasicky, ta recepce, informační bod. Vlastně v blízkosti toho výpůjčního pultu budou regály s knížkami, zase rozstříděné od nejmenších po největší děti a zvlášť vytříděná naučná literatura. Počítá se také s několika počítači a malým besedním koutkem. Provoz by zde měl být kompletně zahájen během února. Nově otevřené oddělení by mělo přinést i řadu výhod. Ta dětská knihovna v centrální budově velice chyběla. Na to si návštěvníci stěžovali a vlastně dneska tady najdou v té knihovně útočiště celé rodiny. Opravdu od těch malých dětí, maminky s dětma, střední generace i seniori. Další výhodou bude také sjednocení času otevírací doby knihovny, která bude denně do 18 hodin. Celkové náklady úprav, které financuje město Vsetín ze svého rozpočtu, přijdou na 690 tisíc bez DPH. Pro příznivce kultury připravil na leden Rožnovský T-klub hned dvě zajímavá setkání. Hostem letošního prvního klubu cestovatelů bude ultramaratonec Sváťa Božák, který jako první Čech dokončil nejtěžší cyklistický závod světa. Hudebním fanouškům pak bude určen koncert nezaměnitelné písničkářky, kytaristky a skladatelky Dagmar Andrtové-Voňkové. Jednou z prvních kulturních akcí v roce 2013 bude v Rožnově pod Radhoštěm klub cestovatelů. O svém mimořádném sportovním výkonu tady bude besedovat cyklista Sváťa Božák, který jako první Čech pokořil nejdelší a nejtěžší silniční non-stop ultramaraton na světě, který vede napříč Amerikou a měří 4818 kilometrů. V čase 255 hodin a 41 minut vybojoval nádherné šesté místo. Pro milovníky hudby je připraven koncert písničkářky a kytaristky Dagmar Andrtové-Voňkové. Ta veřejně vystupuje od roku 1971, později jako členka volného sdružení písničkářů Šafrán. Po rozpadu Šafránu nekoncertovala, na scénu se vrátila v 80. letech s naprosto unikátním stylem hry na kytaru i psaní písní. Její význam spočívá především ve skvělé technice kytarové hry, plné experimentů, které nikdo před ní neskoušel. Dagmar Andrtová-Voňková vystoupí v Rožnovském T-klubu v sobotu 19. ledna. Klub cestovatelů se Sváťou Božákem je naplánován už na čtvrtek 17. Hokejová liga pátých a sedmých tříd měla na programu první kolo nadstavby. Černí vlci, spojený tým žáků Rožnova a Kopřivnice, v něm hrál s Orlovou.
Černí vlci, což je název spojených hokejových týmů Rožnova a Kopřivnice, hostili v úvodním kole nadstavby žákovské ligy Orlovou. Jako první nastoupili na led rožnovského zimního stadionu mladší, páté třídy. Začátek zápasu byl poměrně vyrovnaný, šance se střídaly na obou stranách. Domácí v oranžových dresech byli v deváté minutě blízko gólu, ale gólman hostů Šembera střelu Fojtíka do sítě nepustil. Na druhé straně na začátku desáté minuty udržel Urbánek puk, po něm se jej zmocnil Jančar, obešel tři černé vlky a jeho oblouček zapadl za záda brankáře Lušovského. Orlová byla při chuti, další šanci měl Švec, ale Lušovský jeho střelu zneškodnil. Ke konci třetiny se dvakrát blízko strážce orlovské svatyně Šembera. Jeho týmu mohl děkovat hlavně při rychlém nájezdu domácích, který se snažil zakončit Kleniar. Nápor černých vlků utnul 3 minuty před první přestávkou Švec. Protáhl se mezi zadáky až před Lušovského a zvýšil vedení Orlové na 2-0. V následujících třetinách se černí vlci snažili dotáhnout náskok soupeře, ale nakonec Orlové podlehli 3-4. Lépe se dařilo sedmákům černých vlků, kteří vyhráli 4-2, když dvakrát skóroval Vavřík a po jedné brance přidal Mužný a Kotrla. Tímto příspěvkem se s vámi pro dnešek loučím a přeji vám hezký den.